Parlament České republiky se skládá ze dvou komor, poslanecké sněmovny a senátu. Právo volit do poslanecké sněmovny a do senátu má každý občan České republiky, který dosáhl věku 18 let. Sněmovna je složená ze 200 poslanců, kteří jsou do ní voleni jednou za 4 roky ve volbách. Volební systém je založen na principech poměrného zastoupení. Na základě výsledků těchto voleb je ustanovená nová vláda České republiky. Do poslanecké sněmovny může být zvolen každý občan České republiky, který má právo volit a dosáhl věku 21 let. Poslanci jsou voleni jako zástupci jednotlivých politických stran, po svém zvolení strany ve sněmovně vytvářejí poslanecké kluby. Poslanci jsou rovněž rozděleni do 18 výborů poslanecké sněmovny. Výbory mají plnit funkci odborného garanta pro tu oblast společenského a politického života v zemi. Tak například rozpočtový výbor se zabývá otázkami státního rozpočtu, zemědělský výbor připomínkuje legislativu, která se týká agrární politiky země. Zahraniční a cizineckou politikou se zabývá zahraniční výbor sněmovny. Senát vznikl až v roce 1996. Na šestileté volební období je voleno 81 senátorů podle zásad většinového volebního systému. Volby se konají každé 2 roky, kdy se volí třetina nových senátorů. V prvních volbách do senátu byla třetina senátorů volena pouze na 2 roky, třetina na 4 roky a třetina na 6 let. V dalších volbách po 2 letech se tak vyměnila třetina senátorů s 2letým mandátem za nové senátory, kteří již měli mandát 6letý. Do senátu může být zvolen každý občan České republiky, který má právo volit a dosáhl věku 40 let. Senát je konstruován jako protiváha poslanecké sněmovny, jako prvek vytvářející předpoklady kvalitnějšího legislativního procesu a jako prvek kontinuity parlamentu pro případ, že by byla poslanecká sněmovna rozpuštěna.